já ze sebe nevidím. Vybavena krytem pánvičky a novou pažbou, která se dala lépe držet a tudíž střelec mohl lépe mířit. Předvedeme si tedy nabití zbraně. Takže střelec uchopil měrku, prachovnici. Odměřil dávku prachu, nasypal do hlavně, vzal nabiják. Utloukl dávku prachu, výjmul z váčku náboj, kuli, dal do hlavně, opět zakloukl, převrátil zbraň, pánvička prachovničky na krku, nasypal jemný prach, prošťouchl, poprosím tě o odpálení. Otevřel pánvičku, zamířil. A vystřelil. Takže děkujeme za ukázku. Speciálně pro všechny. Ne, chtěla bych dělat.
Výcady na poslední chvíli. Vyslali své střelce z ručnic. A přeživší. Získali Švýcaři převahu a Burgunďany buď pobili, nebo zahnali.